Zdarec lidi, vítám vás u nového videa ze hry Amnesia, tohle je druhý part a doufám, že se vám ten první líbil. Spadli jsme s letadlem, hle, jmenujeme se Salim, ne, Salim je ten, co hledáme, myslím Lisa nebo tak něco a skončili jsme tady v jeskyni, pokud si dobře pamatujete, já teda jo, a nevím kudy jít trošku. Minule jsme skončili tak, že jsme tam šli za nějakým světlem a to najednou zhaslo, takže jsme byli trošku v háji. Dobře, dobře, to se dá prosprintovat. To vypadá totiž, že ve tmě se trošku bojíme. Dobře, takže oheň. Se světlem jsme v pohodě. Jak se dostaneme někam do... někam, kde to je tmavý, tak je to hodně špatný, tak je to hodně špatný, tak jo. Ale když tak máme s sebou sirky, máme dvě sirky, takže já nevím, jestli tohle je dobrý nápad. Tak jo, tam půjdeme, tam nás to polekalo, tak uvidíme, jestli něco najdeme. Já si tady rožnu. Mám jednu sirku, jo, takže musím trošku rychleji. No prdele! Dobře, rožniš si. Ty vady, tady nic není, ale. Jo, tady je něco. Tady je světlo. Nová místnost, dámy a pánové. Dobrý den. Nemáte tu sirky? Prosím, babo. Dobrý, máme dvě sirky. Tohle je hodně bad, protože tady to vypadá, že budeme hrát na sirkovanou. Ale ty vole, kdybychom si vzali radši tady tenhle ten svícen sebou. A do prdele, proč jsem ho zasol, že? No nevadí. Máme tady nějaký letter. Holy mother, hear my ple... plea, plea. Dobře. Nevím, co je plea, ale vím, že plague je mor, ale tohle asi snad nebude mor. OK. Dobře. Kudy má půjdeme teďka? Asi tudy? Vím, že pokud máme sirku, tak nemůžeme sprint... Do psí prdele. Bad. Vůbec nevím, kde jsem. A... to je paráda, no. Jako... nechci říkat, ale už mě došly sirky. Dámy a pánové, už mě došly sirky. A tady tohle si nemůžu vzít prostě! Chápete to? Co tohle to? Nejsou to sirky? Ne, to je nějaký dopisek, OK. Tady to vypadá, že se to propadlo. Zajímavé. Tak jo. To jsme hodně bad ve špatné situaci, ale proběhneme to někudy tudy. Pšt! Ticho tam. A journey to French Sudan. I pray that she will take it. It is what she needs, what both of us need. Dobře. This is from Salim's old diary. Co je tohle z toho? My tady musíme přejít? Zdraj! Careful, no to jo. Já si myslím, že tady jako nepotřebujete sirky. Já si myslím, že ta hra je dělána tak, že i když jako děláte pičoviny s těma sirkama, takže... snad... do prdele! Chytni se! Ne, nic nás nedostane. Ani hovno. Ty vole, teď já stragluju. Use the mouse and... aha, ještě mám používat myšku. Omlouvám se, já jsem nepoužíval myšku. Tamhle něco je. Moje oči. Co to se mnou je? Aha. No a je tady nějaké mírné praskání, jako, nechci nic říkat, ale... já vím, že tady hint, ty vole, že ve tmě jsem v prdeli, jo, ale já už nemám sirky do prdele, mě už došli, joší. Ne, zpátky!
Tu prdele. Dobře. Něco s náma není v pořádku, rozhodně něco nám, s náma není v pořádku, dámy a pánové. No prdele, no dobře. Vypadá to, že... Ale aspoň je světlo. Aspoň je světlo. Tohle není ta cesta. Co jsem to udělala, co budu dělat? Ta bolest je pryč úplně. To nechápu teda, co s ní je, s tou slečnou. To je prostě kamení. To je v pohodě. Tak jo, už nemáme sirky, dámy a pánové. Takže tmy se budeme radši držet stranou, jo? Nemáme vůbec nic, no teeth, memories, Alice, dobře, nemáme nic, dobré, dál. Pokračujeme dál. Tak, co to bylo na crouch? To už jsem zjistil. Shiftem sprintuju, mezerníkem skáču. To je easy. Oh, co to mám na ruce? Tohle je ten amulet, dobře. What? What the heck? Co se to tam děje, Yoshi? Máme ho používat jako? What? Tak to je hustý. To je hustý. Máme nějaký amulet. A tím si dokážeme otevřít nějaký věci. Takže proč ne? Prask! Zavíráme. Hop. What? To je tak zajímavý, ty jo. To jsou nějaký... Dřevěný, co si? Pokračujeme dál, pokračujeme v jízdě. Tak jo, tady nemáme sirky. Bohužel, omlouvám se, i když tady je stejně světlo. Pohoda. Jak si vedeš? And you'll get back to him, even if all hell stands in your way. I'm so fucking scared, Hank. I know. Co se tady děje? Co se děje se Salimem? Salim je asi někde v háji? Nebo něco s ním je? Kdo je Hank? Kde je Hank? Kde jsou ti ostatní? A co tady dělám? No dobře. To se rozvíme určitě za okamžik, nebo tak něco. Hush now, lullaby, Papa's here, so don't you cry. Sleep well, Alice. Jako, nechci říkat, ten zpěv byl trošku creepy, ale pokračujeme dál. Důležité je, že je světlo. Tak jo, torches. Someone's been here. Někdo tady byl, hello? Anyone? Halo! Skáču, halo! Mám přívěšek? Nic nám neukazuje, dobře, halo! Halo, je tady někdo? Tady někdo byl, protože tady jsou torčky.
Nevím, proč si tu torčku nemůže vzít prostě do ruky a chodit s tou zapálenou torčkou, ale zase, oh. Zatím to zavřeme a mrkneme se tady okolo, co tady najdeme, protože možná bych mohl najít aspoň nějaký blbý papír. I was able to meet them in the park this afternoon after talking to the factory manager at Dinar. A proud moment. Alice has learned to count to three with her blocks. Že jsem měl sejít někde v parku s někým, ty vole, what the fuck? She did, she showed me. There, in the park. Dobře, tomuhle se asi ještě moc nechce, jo, otevírat, OK. Zatím se jdeme podívat nahoru a tady je... Taky nic, dobře. To vypadá, že hra nás vede jenom jednou cestou. Což je samozřejmě asi dobrá věc, jako, protože kdyby tu bylo víc cest, byl bych rozhodně zmatený. Procházíme. Dobrý, jsme tady. Dobrý, co je tohle, nějaká houbička, co je tohle za hnus? Doufám, že mě nesežereš. Počkej, cože? To je všechno? Co tady jako můžu dělat? Ne, nic, tady vůbec nic není, jdeme pryč. What the heck, čemu to tady teda vůbec je? Dobré, zavřeme to. Tak jo, vyskočíme to dima, zkusíme, hop, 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 vyskoč! Vždyť to máš jenom jeden schodek, jeden blbej schodek, dobré. Jsi šikovná holka, já jsem ti věřil. Aha, a tady asi pěkný kulový, no. OK, dobře, zajímavý. Jo. Jo, to je ten jediný vchod, který jsme tady byli, dobře. Tady to teda nejde otevřít, nebo co? Jo, jde to otevřít, dobře. Dobře, jde to otevřít. Ale jsou tady jenom tady ty kytky jako blbý. Trapný. K čemu to je? Dobře. Tak taky nic. Dobře, už víme, kdy byla ta správná cesta. Jsme v háji někde zase. Zase jsme někde propadli. To je? Co to je? Oh shit, tohle se mi vůbec nelíbí, dámy a pánové. Tohle se mi vůbec nelíbí. Nějaký tmavý tunely, tyjo. Tak jo. Hello. Hello. Ty vole, doprava nebo doleva? Doprava. Okej, tady nějaká díra, tak se protlačíme třeba. Ale trošku se bojím. What the heck? Co to je za místo? Hoši, nemáte tu sirky nebo tak něco? Co se tady děje? Co se tady děje? To jsou ale zvuky sakra. Já nevím, jestli tady můžu jít nebo ne, ale vypadá to, že asi snad jo, protože jinak by tady nebyla cesta, doufám. OK. Dobře, dobře tady hřmí, jo. No co teď? Ani hovno, že? To je konečná tady. Slečno, to je konečná tady. Nebo ne? Nebo se tam nějak dostaneme? Asi hovno, že? Pači, jo, to uděláme, to uděláme. Pojď. Naschli. A sakra. Dobré, dobré, projdeme tady. What the heck? To je jak nějaká socha něčeho, ty vole. Co je tady? Aha. Odsuneme i tohle sto, nebo? Ne, tohle sto odsuneme. Opatrně, slečno, opatrně. Opatrně, opatrně, slečno. To je super jak nějaká socha něčeho. Basketbalisty, ty vole, nebo já nevím, ty jo.
Opatrně, opatrně tady. Dobrý, jsme v pohodě zatím, dámy a pánové, za sebe si můžu kouknout. Co to je? To má nějaký letter, nějaký papír, nevím, co by tady dělal, tady. OK, dobře. Paráda, pokračujeme dál. Shit. Co to je tohle? Co to je? Ale vypadá to hodně zajímavě, ale nevím vůbec, co to je, nějaká socha. Něčeho, pokračujeme dál. Tam jsme asi neměli skákat, že? I'm so sorry. Já jsem tam nechtěl skočit. Takže tam nemůžem. A kam teda můžeme? Počkej, já jsem pasti. Ne, můžeme dolů, dobrý. Dobré, dobré, dobré. Jako nemáme sirky, což je špatný. A nevím vůbec kam a kudy co jít. Jo, asi tady. Neukazuje nám ten? Ty kokos. Nepronásleduje nás něco? Tohle to vypadá mega hustě, tyjo. Halo? Jo, to jsou prostě světla. To je dobrý tohle, to jsou mé kýtičky. Ke kterým přijdem, tak jsme v pohodě, to vypadá. O, nějaká matematika. O, to mi dejte pokoj, Yoshi. To mi dejte pokoj s matematikou. O, shit, dobré. Jenom se tady rozlídneme, jestli tady náhodou něco není. Ty bo, to je nějaký dungeon, tohle to tam nepůjdeme. Já jsem se chtěl podívat. Tak, světílko, světílko, světílko. Dobrý, pokračujeme dál. Totiž tady byla nějaká cave, nebo tak mi to přišlo. Dobře, máme tady nějaký lísteček. Co to je, ty kokos? Tohle to nevypadá dobře. Halo, pane? Máte tady nějaký notice, to je super. I'm defeated. Jsem poražen. I'm back, there is nowhere to go. Není kam jít, jasně. Myslím si, že tady... Hele, mám nějaký kompas. Ty jsi byl asi profesor Hubert! Že jo? Ano, nebo ne? Asi jo. Knížečka, která je nejde otevřít ani sračka, talíř. Tady máš talířek, dobrý, nemáš. Tak jo, tady máme nějakou spálenou mapu, to vypadá. Dobře. A nemáš tady náhodou třeba nějaký sirky nebo tak něco? A proč kraučů? Ty vole, kudy má to tady můžeme jít? Tady může... To je cesta? Asi hovno, že? Ne, to je blbost. Dobře, tady asi z toho vůbec nic nevyšlo, dámy a pánové. Myslím si, že je... Že je třeba jít pokračovat dál, no. A tady se mi to teda vůbec nelíbí. Vůbec se mi to nelíbí. O, co to je? Dobře. Šli jsme... Půjdeme se podívat do toho podzemí. Tady to bylo. Tak jo, šioši, tunely tady. A já nemám nic. Takže tady budeme asi se lehce ztrácet, jako, protože já tady vidím úplný kulový. Ne, to nechci, to se mi nelíbí.